что же.
tady přichází předat Jana Božková, manažerka okruhových závodů. Na počest vítězů z Jelka Masarykova okruhu. Jelka Masarykova okruhu na počest vítězů. Tři nejrychlejší kubatury do 3,5 tisíce kubíků divize 4 sprint. Na pódiu vidíme velkou kostku a malou kostku. A to jsou další kostičky? Na počest vítězů vidět nejmenší z Jelka Masarykova okruhu. Thank you.